Tak jo, mistře, jsme zase opět zpátky. Cítíš se na to tady? Tom ver, zase cítíš se na lov? Zase se budeme bát, ale... O! Bolme kavrana. No, ježíš, neprosím tě, zase nedělej. Kamo, slyš, mimochodem, jo, ještě na začátek, vidíte, opět u dalšího dílu Finding Bigfoot, jakož minulý díl se vám celkem dost líbil, tak samozřejmě jsme natočili další díl, samozřejmě jsme točili i jsme stroj nějaký GTAčka, takže to můžete zkontrolovat tady někde dole v popisku. Každopádně, já jsem mistře, máš teďka životy nebo budeš něco ode mě potřebovat? Já tady mám medkit, takže já to mám můžu všetko, napít, já mám všetko připravené. Ale zase, divné zvuky jsou. Tyjo, že? Teďka jsem taky, počkej, já si dám víc nahlas hru, aby se řeklo, jo, že to nehráme pořádně. A chceš vést cestu? Hele, mě to celkem jedno, můžeme klidně nějakým směrem. Dobre, ale počkej, nejdeme prenocovat, kým je noc a potom cez zem bychom čápli. Já se bojím, že prenocování tady úplně nefunguje, jo, tady to ne, to není Minecraft, jo, tady se nemůžeš lehnout do kostela. Teleportovat se do rána. Když to vyběhne, že hello, oh hello. No, to úplně ne, no. Hele, tak běž první, já půjdu za tebou. Hej se tady dole, a jo, mohurka. Nejdeme preskumať, že pojďme takto? Já bych právě šel, našli bychom nějaký nový kempy, to by bylo super, aha, že musíme se najít čekuj. Nějaký náboje. Oh yes, to zrovna o tom mluvíme. Hej, počka, tak jo. Jo, mám? Jo, jo, OK, tak já si teda vezmu nějaký, tak to je super. Z minulého dílu, že si mal nula. Kámo, já nemám, ale já jsem neměl žádný, počkej, jak se to mění? Ho, OK, dobrý, nepotřebuju, mám nabito teďka, asi jsem, jo, mám ty tracking bulety. Pamatuješ si, jak se to měnilo, nebo ne? Kvečkom, ne? Či? Albo tečkom? Jo, aha, rifle bullets. OK, dobrý, mám 10. Mám 10 normálních nábojů. Já mám 7, takže pohodě. OK, dobrý, super. A to je všechno, jako? OK, ještě trapka tady byla, asi, tak to jsem vzal. Asi, hej. Tak to je pěkně. OK, no, tak asi nic, no, tak můžeme dál. Tak to pomeď dále, to je skvělý, no. Kamo! Čo? Ty jsi to neslyšel? No nějaký taky, že bum, jsem počul. Ne. Podívej se na kamery. Kamera zapípala. Detekce pohybu nějaký kamery. Kamera. Nějaká kamera zajíbala, že má detekci pohybu. Nebylo to nějaká líška, nebo srnka, nebo také něco? Je to možný, ale možná to byl Bigfoot. To by nám ale jako trochu usnadnilo, kdybychom viděli teďka Bigfoota. Ty, já tady vůbec nic nevidím. Ale počkej, my máme, ty máš 10 nábojů, já mám 7 nábojů. Jako my ho teďka nezabijem, jo? Hele, dobrý, já jsem se jenom díval, jenom pro jistotu. Já bych přes den aj vytáhl drona a šel normálně ho hledat pro tím dronem. Máš ho u sebe, ne? Mám, já jsem ho zabral. To je super, protože my ho budeme moc oba sledovat a samozřejmě přes den jde něco i vidět. Jako teďka. Myslíš, že ho v tomto díli zabijeme jinak? A tento díl se zabijem, nevím, no, jako uvidíme. Oh. Ne, nechceš, že? Já jsem se lekl. Ne, jako samozřejmě bych to rád natáhl, jo, trošku uvidíme. Jako já pokusíme se, jo, my to neděláme na schvál, ale já se spíš bojím, že to nepůjde. Tyjo, tady je voda. OK, aha. No fishing. Dobrá. Jako nějak jsme tady nepřišli rybařit. Hej, ono se tam furt něco hejbe, mě to úplně mega znervozňuje. A počkej, já to zkusím aspoň najít. Mě to nepípá, bo to jsou tvoje kamery. Nevím proč, mě to nepípá, absolutně nic. A jo, tobě to nepípá? Počkej, tabulátor? Jo, dobrý, tam je nějaká liška nebo něco. Jo, tabulátor a 4 asi to byla, nebo 5. V pohodě, to není Bigfoot, teda jako není to v pohodě, že to není Bigfoot, jako to znamená, že tím barem bude někde jinde, ale hele, asi budeme sem dolů, ne? Já si myslím, že musíme jít prostě podél té cesty a potom najdeme nějaký kemp. Potom samozřejmě jsou tady ty jeskyně, no. Tam na mapě taký vyčlenok, jako keby, tam určitě něco bude. Hej, to jo, tak jo. Tam můžeš jít první, těch výčlenků je tady víc, takže můžeš klidně nějaký vybrat. Jak klidně, můžem jít první, já se obetujem, právě že duo. Já jsem tě tady právě vzal, jo, já jsem si myslel, že jsem tě vzal jako, že jsi asi mistr, já jsem tě vzal pěkně, abys mě to bejtil jako dopředu. Sakra, jsi zase jako, buďme tady, já jsem upřímný. Tuto to vyzerá něče zajímavé, ale já nemůžu sprintovat. TF? Ty můžeš sprint, jo, dobrý, já jsem musel si nabrat svoji energii zpátky. Hejnaka lepka, ty koky. Fuj, ještě ty mouchy tam do toho, no, není úplně to pěkné. Ale už snídá, takže to je v pohodě. Krásná romantika, on většinou takhle na ten úsvit vždycky útočí, tak bacha, možná by se proti nám nerozběhl, ale jako, je rozmožný, že tady nebude nikde, cakrát, co by se měl stát. Podle mě nič, my jsme tu bezpečí, podle mě tu nebude Bigfoot, tuto rozhodně pět částí. Rozhodně hru, jenom pro jistotu, ne, že bych se bál. Nebyli jsme tu už, nebo to se mi bazdá. Ne, podívej se na minimapu, my jsme tady dole nebyli, podle mě, my jsme byli nahoře. Aha. Jako je možný, že tady chodíme teda do koleček, jo? Hej, tak pojďme tam dolů teďka. Do toho výčlenku úplně dolů. Jaj? Dobre. Pome. Co ty na to? Ne, tady jsme nebyli, my jsme byli na tým druhém mostě. Na té druhé straně. Hej, můžeš bihopovat. Žup, žup. Jo, bunny hop tady, že? No nevím, jestli... Yes. Čili, co bys tady napsaný? Hiking trail, kam nechcem na hike? Jako asi ne, že?
Hiking trail je z druhej strany. Ale tak pôjdeme sem dolu. My musíme získať náboje, lebo máme 17 nábojov dokopy. Yes, to není. Yes, to není. Ne, ne, ne. Ja neviem ani koľko má Bigfoot vôbec životu. Neregeneruje náhodou v priebehu času? To by bolo blbý, že? No dúfam, že nie, ale my sme, sa mi zdá, že štvrťku sme ubrali minulé časy. No práve, to není ako úplne výhra. Ale lepšie jak nič. A koľko toho sme vystrelali? Však 50 nábojov dokopy. Jako, povedz, že to sme mali, což ako není, je trochu depresivní, že to považujú. Ale a som išiel tady dolu. Lepšie zbraně, nějaký taký, že minigun. Ne, nejsou, to by skvěl, co? Ale ono tohle reálně stačí, aj ty trepky mu ubírají strašně moc. Když ho nechytneme do trepky, tak myslím si, že třeba jednu desetinu mu to ubere. Takže ono stačí od párkrát trefit jako do trepky. Já jsem viděl, jako lidi uloví, ono se to dá úplně v pohodě. Víš, ale YouTuberu to teda zvládne za jeden díl, jo, ne za 10, ale... My jsme sem nahoru? Ano, ano, ale počkej, pojďme to obís, pojďme to obís. Okay. Jo, tu je cestička. A teraz bang! Bigfoot. Ne, prosím tě, to jako... Jo? Kličky. Hej, tak to je nice, tak to bych vzal. Kukos, možno, že Bigfoot sem někoho zakopává? Hej, kamo, tak to není úplně dobrý, že tady ty hroby, že? Jo, a tam je mimochodem nějaká jeskyně, ne? Nebo není? Můžeme no, to zbojíme až potom, pojďme první dát do té chaty. Miner's House, aha, kamo, tady bude duo. Berem si teraz já nabojky. Jo, vem si je ty, tak to je nice, ale že tady jsou naboje. A tu jsou, je tu pre teba, zabar tě to. On. What the fuck? OK, jo, jsou tady naboje? Jo, nice, kamo, tak to je super, to je super. Že si můžeš rovnou reloadnout. Add stick a můžeme to zapálit. Hej, tak můžeme potom k ní kempovat. To je tohle super místo, že? Já bych se ještě tady podíval. To je flérka, zaber flérku. Mohou 30 krát. Oh, ne. Čo si dáš, jo? Pojď se podívat. Čo to je? Ne, to je nějaký typek. Chudák. To jsme mohli být my, ale my jsme silnější. No nevím, my jsme alfa samci, sakra, my neumřem. Yes. Kde byla flérka? Já bych se teda vzal ještě kudy tu flérku. Mohou 30 krabici byla. Já jsem je asi úplně, aaaaj, jo, tady. Ne. Nice. Ale kámo, ty kokos, čo jsem našel, pojď sem. What? Pozri se. Už jdu. A teraz ty tam jdeš první, já tam už nejde. To jsou si tak fajn. Tak jo, pojďme se. Kámo, já si srandu, já první. Ach jo. Náboje? Kdo se teďka bral? Ty teďka bereš. A dobré. A to je všechno? Čekal jsem trošku víc jinak. Kámo, já taky, ale ne, je super, že máme další náboje. Hej, ty náboje, to je přesně věc, kterou teďka potřebujem. 17 nábojov, fajnovo. Ne, to je nice, já mám 20. Plus ještě no, tracking 27, bullety máme. 27 mám dokopy. Yeah. Hej, jeden z nás by měl zít tracking bullety, tak já vezmu k sobě tracking bullety teďka. Jo, ty ber, ty budeš normální. Protože musím aspoň jednou hitnout to tracking bulletou a potom to swapnem pěkně. Jo. Dobrý, hej, tak... dole a úplně tam dole, vidíš to? Tam jsme ještě neboli. Jo, no, hej, jo. Tam není ani ta mapa pomalu načtená. Tak budeme tam. Úplně čekám, než nás zautočí. Jako je možný, že úplně na druhé straně mapy, jo, takže ale to... A se zrazu tu iba za stromom, alebo celý čas nás sleduje. Hej, jak já si pamatuju si jednou, oni teda tuhle hru hodně pozměnili, ale jednou si pamatuju, jak jsme to hráli, tak jsme ho strašně dlouho nebyli schopni najít. A to bylo v zimě ještě, tady tohle je super, tahle mapa, že tady máme takový pozitivní počasí. Yes. V té zimě ještě umíráš ještě na tu zimu, což taky je úplně příjemný. Hej, ne, tady tohle je dobrý místo pro nás, kdyby náhodou chtěl zatočit Bigfoot, tak ho tady uvidíme. Já tady mám fakt krásný výhled venku. Hej, nechceš toho drona vytáhnout teďka? Možem, počkej, letím, pozeraj, jsi. Jo, počkej, dron, jo, můžu, kámo, to je skvělý, tak jo. A teraz jim a teďka kdyby za náma byl, ne, ty, tak já bych, kámo, já nevím. Hej, ale to je dobrý, že takhle můžeme prozkoumat teďka, aha. Že můžeme zjistit, jestli náhodou tady není nějaký místo. Ou, nějaký vlčík. Neříkej, že už začíná zase tma. Ne, tu vidím Ježíšku, podri se. Kamo, jo, dá se nějak marknout? Jo, na mapě to vidíme. Vidíš teďka někde na mapě ten dron? Ale podri se, tu v té věžičky nic není. Tu ne, je to něco, nebo není? Co to je? Zapalovače? To je to nic, to nic není. Tlmiče, alebo nevím. A dole nebylo nic u té věže, že? Mm. Tak nic. Tak půjdeme dál. A Bigfoota taky nevidíme, že? Ty vidíš to, co je? Kde, co? Jo, vidím právě. Aha, dobré. Úplně, akorát nemůžu to ovládat, jenom se můžu dívat. Op, sorry. A teďka se sejmou strom, já jsem to viděl, no. Já jsem to viděl. Ale není tady jako nic asi. Jako můžu, no, normálně to proskoumej dál, jediný co, jo, síla, tam máš 91%, tak to je v pohodě. Ale normálně bych to tady natvrdo proskoumal. Zkus jako najít, jestli tady nejsou nějaký chaty nebo něco, kam bychom mohli. Tohle by nám pak jako ušetřilo hodně času, mluvíme kam můžeme jít. Tak počkej, tak já se pozrám tam, kde na mapě, víš, tam hore, podívej se, vidíš tam takovou cestičku. Jo, to je dobrý. Počkej, já vypnu chvilku toho drona a jen se tady rozhlídnu, jestli náhodou nás něco neutočí. Už začíná tma, kámo. Tuto je něče, pozri se. Ukáž. Ono je tuto. Hej, jo, yes, to vypadá dobře, to vypadá nadějně. Aha, kde to je? Jo, tam nahoře, že? A tam nahoře ještě něco? Když tak dá se tam dát noční vize, enkem nebo něčím. Podle mě. Ne, nefunguje mi. Škoda. Hej jo, tak tam můžeme jít asi pomalu. Dobre.
Počkej, tak toho drona nechám vo vzduchu, alebo jak? Ne, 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 musíš se vrátit zpátky, on jinak zdechne. Já vím, ale... musíš jít zpátky. Tak zatím, jako budeš tahat zpátky, tak já si vezmu noční brýle. A budu tady trochu kempit. O, já nemám noční kameru, já si srandu, já nemám nic. Dojí tomu, nám to nefunguje. Jsem vypal normálně, že baterku je, má strašidelné to je. Pojď, no battery challenge, dáme dneska. Čemu ji potřebujeme? Kukus, že to je Bigfoot a nechce se nic hovorit. Ne, ježiš, zase nepřehání. Tak jo. Nábojky jsem zobral já. Jsme tam. Tu máš nábojky vstane. Picnic site, dáme piknik. O ne, nalepka tady. To bude fakt dobrý piknik, že? Dobrý, v tom stáně máš nábojky. Jo, jest, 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 vezmu. Ben, Bigfoot, Bigfoot! Kamo, kamo, kde? Ty vole! Ty vole, sorry, trefil jsem tě. Nevadí, nevadí. Ben, on má čapol. Já vím. Kamo, relaxuj, relaxuj, zkus se relaxovat. Kamo, kamo, pojď, pojď, pojď! Kamo, ani sejmul. Střílej do něho, headku mu dej! Já jsem mrtvý, já jsem naživý, já se nemůžu postavit. On má to tady zmlátil. Utěkl preč, kamo, Ježe, to je Bigfoot alebo medveď a zrazu BANG! Počkej, já take items heal, you don't have items, já ho nemůžu, já tě nemůžu healnout, kam, jak tě pick upnu? Nevím. Kam on se vrací? On je kousíček od nás. Čic. Zkus něčo, vymyslí, zachraňme Maxu, prosím, prosím. Kam, já bych tě rád, jako byl asi mysle, neopouštěně! Neopouštěně! Povedz moje ženě, že jsem ji uděloval. You don't have items! Já nemám medkit, kam asi mistr. Já nemám medkit! Kamo, ty ani nevíš, jakou teďka, tamo, tak nemyslíš, to je halus. Tak to je halus. Tak ty máš takový štěstí. Ty máš takový štěstí, kamo. No a teďka, kamo, musím se k tobě dostat dřív než Bigfoot. To je pravda. Ty už tady říš, že Bigfoot je dostala kousíček od nás. A pojďme, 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 koliko hapečok, koliko máš hapečok? Kamo, jako nemoc, takže jakmile tě resnu, tak jako budeš muset ty resovat mě, kamaráde, tak jako. No já doufám, že mám ještě nějakou metky tu. Myslím, že jsem použil, ale nejsem si jistý. Ne, to mě neříkej, kamo, budu muset najít metky ty. To jsem neříkal, že bude tak těžký tohle. Je to hard, já jsem těžký, jsem si myslel. Strašně těžký. Všetci teraz máme strašně velá nábojů a málo helpe. Hej, já vím, co budu muset udělat. Počkat, heal. Počkat, medkit. Ty si tu medkitu použil, že? Ne, kamo, já jsem nechtěl. To ne já. Hej, určitě, určitě. To ne já! Ještě si to přišel ku mně nad mojou mrtvolou vychutnať. Priznaj se, priznaj se. Kamo, já jsem takový monster. Kamo, tady je give items, take items, anebo heal. Já jsem mistr, zavři oči. Dobre. Zavři oči. Ne, přestaň. Musím udělat prestan. Operaci. A jsem mistr, musím udělat operaci! Já ti zachráním tvůj život. Že jim mám rád. Neboj, to zachráním. Já tě zachráním, to řekneš sám. Já jí nic říkat nebudu muset. Dobre. Jak seš bez daleko od... zkusím tě zabít. Možná se respawneš. Tak jo lidi, nakonec místo toho, aby jsme museli začínat úplně novou hru, tak jsme načetli starší save, aby jsme měli ten progres, takže... pokus číslo 2. Hele, asi... trošku čitnuli. Trošku jsme to čitnuli, no ne. Hele, asi bych to obešel a šel přímo tam, kde jsme byli minule, protože víme, no respektive, už víme kam všude musíme jít, aby jsme mohli vyhrát. Au. Tak jo, to nedopadlo úplně dobře. Máš teďka u sebe životy nebo ne? Ako? Máš dost životu nebo ne? Mám polku životu. A dvě medkity mám. Aha, kamo, denně jeden medkit. Jenom pro jistotu, kdybych tě musel resovat. Ty si mám jílo nezachránit. A dobar, pro jistotu, potom ver. Yes, mám to, nice. Dobre, já si dám asi těž medkitku. Ne, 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 nepoužívej. Dobre. To používej fakt jako kdyby jsme potřebovali resnout. Najdeme, však víme, kde si tě jít, my no já vím teďka, kde je ten medkit, takže pojďme teďka pro další medkit a když tak ten budeš moc použít. Dobre, a tam jsou aj náboje. Použil. A na tom půzku je náboj, takže chill. Aha, hej, no tak použil jsem, bo jsem mám polku HPčok, nechce jsem zase zomřít. Dobrá, já mám jenom tracking bullety teďka, mimochodem téčkem dáváš quick swap mezi trackingama a normálníma. Uh-huh. No, to je asi dobré vědět. Nemám jich moc. Ach jo. Tu byla ta výhledková veža, jo, presně tuto, napravo, podri se. Pop, pop, pop. Yes. Ty, ty se to nějak orientuješ tady, ne? Mhm, ne, si to pamětám. A tuto byly nějaké dobré. Věci. Night Vision battery, zober si, já jsem si zobral. Tak to není špatné. To jsem si říkal, že to asi nebude zapalovač. Palo trošku. Tak já jsem najprv myslel, že to je tlumič. A jo, tlumič ještě jo. To nevím, jestli tady budeme využívat. Ale tak jo. Tady někde počkej, byl ten kem. Počkej, počkej, kamo, než jsem fakt, že počul. Kamo, vlk, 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 vlk. Aha, tam proběhl. Tam nic jedem. Jak jdeme, teďka doprava. Tak se naletní, jo, už na to vybavne. Kamo, já už ani nemluvím, já už se, já už prostě, já to zdávám. Ale pojďme tady nahoru. Nebo ten kemp, nevíš, kde byl ten, tento místo, kde jsme minule byli?
To plusko. No, vidíš tam také na mape? No. Tak presne tam. OK. Také plusko, tak tam bol ten kemp, ten hlavný, tam kde som zomrel. Jo. Tak tam poďme. A ešte by bola sranda, keby že tam je teraz Bigfoot zase, že karma. Kamo, já se trošku bojím. Hele, počkej, já to uložím teďka, dávám save. Připomeň, ať to ukládám každým krokem, jo? Aby jsme přesně měli ten progres. Nabinduj si to, že budeš tlačit F5. jo. Ježi, kdo to tam sedí? A tam nějaký mrtvý polovník. Jo, tady nikdo nesedí, bohužel. Ale beru ty rifle bullety, jo, když tak se to líbí. A já bych si potřeboval nějaké, keď najdeš, a tu mám já. Já jsem zobral baterku do drunu, to se určitě zjde. To se hodí. Dobré, já už jsem vybavený. Roket? Tam jsou rokety. Vůbec nevím, hele, já dívám se tady, kominul na mě vybafl, jak jsem byl v tom stanu. Bo na tebe spíš vybafl, ne, že na mě. Jak jsi se minul, ty schoval do stanu a ten Bigfoot to iba před, takže rozbil celý ten stan. Jo, no, to bylo divný, to jsem se trošku lekl. Jenom kapičku, já nevím, je tady ještě něco nebo ne? Asi nie. Nie, okej, okay, tak hele, půjdeme tady dolů, tady byl ten medkit, tak můžeme tam pokračovat. Dobré. A tam vím, že ten medkit byl u té lodi a možná tam ještě rifle bullety, já teďka nevím. Něco tam okay. Bylo. Jdem hned za tebou. Dobre, tak ja si teraz zoberem tú lekárničku, okej? Okay? Jo, vem si, tady, yes, je tady furt. Yes. Dobře, a to nemění ale nic za tým, že potřebujem další lekárničky. Počkej, půjdu na tenhle šutr a podívám se, tady náhodou nikde nebude. Nepozerme se na tento vodopad, čo tu je? To je gigantický dobře, vodopad. Že? Jo, podívám, počkej, jdem se podívat tady na tu vodu, jestli tady náhodou někde není. Jako můžeme ještě drona vytáhnout, že? jak bude líp, jak nám vyleze sluníčko. Tak bych se možná podíval přes drona, ještě takhle na závěr na něco. Mám veľa bateriek, já jsem našel asi 4, takže v pohodě. To je dobrý. Já jsem tuto něco našel, ale tu nič není. A napadla ma jedna věc, že bychom mohli skočit z toho, jak se to volá, z toho vodopadu. To by bylo dost epické, čo ty na to? Jo, můžeme. Jo, sorry. Testoval jsem, jestli fungují zvuky. Funguj. Hele, chceme skočit z toho vodopadu? Tak pojď, život má být trošičku divoký. Jolo! Kamo, my zemřeme. Musíme vybrat nějaké dobré město, asi odtěl to. Kamo, teďka jsem mám sklouznout dolů. Hele, uvědomuješ si, jako uložil jsem ten svět, jo? Takže jsem umřel. Ulož. Počkej, já ho ještě... Tam si šutre, já potřebujem nějakou hlubokou vodu. No, to se ti říká, hele, já ne, skoč tam, hele, říkal jsi, že skočíš, jako? No, ale to se rozbíjeme tě šutre, pozri se na to. Ne, možná ti to nakřapne lepku, ježíš, já nevím. Ale mám taky pocit, že tu je asi jaskyně v tom vodopádě, či to se mi iba zdá? Ne, je to možný, tomu věřím. Tak jdem se podívat? Pozri se, počkej, pojď na moje město a není tam něco tak v tom vnitř? Pozri se. Jo, to vypadá. Hej, tak jak se tam dostaneme? Já nevím, myslím, že tam je hluboká voda? Aha, tady má, je tady první! Má. Tá! Ne, pohodisko. Ostalo mi síce... To asi takých 10 HPčok, ale jsem v pohodě. Nebožej ten medkit, ale. A počkej, říkaj, má 10 HPčok. No, a? No, prečo? No protože sakra, myslíš, že ty medkity jsou tady nekonečný? Já, tak zomrem já však. Dobré. Au, no taky jsem spadl. Hele, ale nepoužívajte medkit. Nebudem používat medkit. To je jenom pro nouzovou situaci. Hele, tak tady nic není, tak to je skvělý, no. Já jsem doufal, že tady aspoň něco z toho bude. A šel bych asi nahoru postupně k těm kamerám a zkusil bych to všechno zbalit, že to jsou jediný kamery, které máme. A víš, kam bych šel potom? Někam doprostřed, kde je výhled dobrý. Protože my ho chceme do nějakého otevřeného místa nabejtit. My ho nechceme nabejtit do místa, kde jsou lesy. Sam nevyplatí. No. Dobré. A ta spodní část té mapy je právě mega dobrá na tohle. Tyjo, to je dobrý výhled, že? Ale tu nejsem chtěl skákat už. Ne, půjdeme. Ale by se to obyšel, zjišel fajnou. Jo. Já jsem si myslel, že taky rozumný nápad. To už nic nebude, počkej. Dobré, jdeme? Alebo tam máme jíst. Ne, ale kamery jsou tam tím směrem. Ale musíme slíct dolů. Tu je, vidím ho. Vypni světlo. No. Vidíš ho? Počkej. Ne. Pojď za mě, neboj se. Je daleko? Kde? Prisahám, že takto on išiel. On sa môže teleportovať? Ne, nemôže. Nemôže, kámo. Kámo, kam zmizol? Nemôže sa teleportovať. On išiel tuc, ale ja neviem, kde je. Přiš tracking bullety a pekne ho hitnout. Nemám práve, že trackingy, to je to. Nemáš žádný? Normálne tečkem, máš ní tečko a to dáš quick swap. Ne, nemám. Tak jo, hele, asi bych šel tým směrem na base camp. Dobre, tak veď cestu. Dobře. Já jsem úplně teďka ten typ člověka, jo, na vedení cesty, ale... Ty pojedeš první, lebo mě milo čapou Bigfoot, když jsem já išel první. Kámo, to je nejhorší, ale... Aaaa, Bigfoot! Kámo, kde? Ty vole! Ne, pomoč rychle! Pomoč mě! Ne! Kámo, on mě zabijí, on mě někam mlátí. Pomoč! Ne!
I'm dying! Jak môže mať dal na jednu ranu? Čo sa zdal? Hej, hej. On ma pasol na jednu ranu, chápeš to? Sorry, že som tak zaučal, len som sa odlakol strašne. Kamo, ja zase nemám... To nemyslíš vážne. Žiňu, že to proč vždycky musí zabiť na jednu ranu. To je to ani normální, kamo. To není normální. Myslím si, že ty nemáš medkit nikdy. Nemám medkit, tak já jsem takhle je použil, my jsme oba dva použili. Kamo, dej mě ten medkit. Prostě ty budeš zakázaný mít u sebe medkit. Ach jo, to je super. Víš co, ale teďka můžeme vypnout hru. Můžeme se to načíst a připravit se na něho. Uvědomuješ si to? Tomu ver, máme šancu. Každopádně to uděláme až příští díl, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám tady to líbilo, nebo jestli jste chtěli vidět pokračování, nebo třeba lajkujte, zapomeňte hodit odběr na naše kanály, já jsem Mistrův kanál, bude tady někde dole, ale ještě jednou díky a budeme se pět na vás těšit dalšího videa, tady zatím čus. Čaute.